Vážení a milí diváci, i vy z Prahy, vítejte u speciálního brněnského dílu Nanuděnou z bandy. Nudíte se? Tak se odstěhujte z Brna. Naše reportérka Klára vám přímo z toho Brna přináší exkluzivní reportáž. Ahoj Kláro. Já vás zdravím z Brna. Penis zdar, tohle v Brně nemáme. V Praze! Všechno se stane dneska v noci. Budu na to sám a bez pomoci. Já jsem tady chtěla natočit nanuděnou speciál z Brna, nanuděnou, že jo? Jenomže ona tady žádná nuda nebyla. Ona je to tady prostě dobrý. A nyní je prostor pro vaše telefonické dotazy na telefonní číslo, které vidíte zde. Prosím, nanuděnou z bandy. Dobrý den, Humpolec. Zbyšku, Kdo je to? Kláro, co je, proč voláš? vy jste v Brně? To je ten z Brna? Jo, jsme v Brně, proč voláš? Mohl bych přijít? No, tak doraž, no. Tak fajn, tak já čekám dole, pojďme otevřít. Ti mu otevřít. Ty mu běž otevřít, já ho neznám. Tak já jdu. Vítáme přední osobnost brněnské divadelní scény. Světoznámého herce mnoha tváří, Muže s nejlepší postavou z celého Brna. s okouzlujícím úsměvem. No zkrátka toho, kterého by každá chtěla. Zbyška Humpolce. Ahoj, zdravím. Čau. Dobrý den, ahoj. Dobrý den. Maňasová. Ahoj, Zbyšek, čau. To je ono. Je to on. Pane Zbyšku, já bych se vás moc ráda zeptala. Jasný. Takže, jak všichni asi víme, tak hraju v několika brněnských scénách, takže předně Hadivadlo, moje domovská scéna, potom Národní divadlo Brno. Jako je toho dost, tak samozřejmě toho zkoušení je samozřejmě hodně, lítání z divadla do divadla. No a teďka třeba poslední novinka, Mučedník, co jsme teďka měli premiéru, by vás chtěl pozvat, přijďte. Mě napadl takový dobrý vtip na to je náboženský, jako o náboženském extremismu, tak mě napadá, že potkají se dva židi a jeden říká, tak co, jak jde židot, a druhý já, ghetto. No a samozřejmě, no, tak myslím, že zítra dokonce jedu do Prahy. Ano, zítra. Mám tam setkání s Čičvákem, Špinarem. Ne, to je jedno. No ještě by nás zajímalo, jak... Jo, jasný. Já jsem chtěl ještě dodat k tomu, k tomu natáčení. Nejblíž je Zlín, takže samozřejmě jezdím hodně do Zlína. Do té Prahy moc se nedostanu, je to docela z ruky. Tak samozřejmě, až kdybych mě uvolnili v divadle v Brně, tak bych samozřejmě mohl točit i v Praze, ale holt prostě všecko stíhat se nedá. No a znáte Prahu? No samozřejmě, že znám Prahu. A znáte Bibione? Ne? A ne, Bibione. Fakt neznám Bibione. No tak ho neznám. Děkujeme Zbyškovi za rozhovor a přejeme mu hodně štěstí v Brně. V minulém díle jsme vám položili otázku, jak se správně v Londýně vyslovují bandy. Správná odpověď byla za I, tak jako nám odpověděl Lukáš West Šprta. Bohužel svou odpověď zaslal nesprávnou formou, takže jsme ho museli ze soutěže diskvalifikovat. Co to je? To je naše nové vyzvánění. Mám to vzít? Prosím, nanuděnou z bandy. Já jsem hulák, jasně, že za I. To je správná odpověď. Hej, on odpověděl dobře. Takže máme vítěze. My máme vítěze. No jo, ale co vyhraje? Lístky na náš příští koncert. Teď ještě nemáme termín. A nebo mám ještě to velikonoční bandy vejce. No, to už je zkažený. Tak se můžeš zdarma podívat na všechny naše pořady. Jo.
Děkujeme za vaši přízeň A těšíme se u dalšího dílu Na nuděnou z Bandy. Zbyšku, a jak vy se v tom Brně nudíte? No, jak se nudíme? No nějak to ukáž, zahraj to, si herec. Jestli, tak samozřejmě, jak se teda nenudíme, tak můžu zahrát samozřejmě to tak třeba, že jo. To není nudný, to je zábavný, máš si nout jako takový nic úplně. Jo, úplně nic, jo, tak je tak vlastně téměř nehrá to, tak dobrý. No. To taky nic. To furt to není nic jakoby nudíš, no máš to jako fakt nuda jako, nuda. Tak si nevím, tak třeba... Něco dělá. Nevím, jako, on se asi neumí v tom Brně nudit. Dej to na nás. Nevím. Nuda jo, jeden nuda, pojď. To je nuda. Ne, mám to. Já nevím, co dělá. Nuda. Čau.